Krásný den, bratři a sestry. V dnešním zamyšlení slov naděje bych chtěl mluvit o vytrvalosti. Jak vydržet, jak vytrvat v tom, co právě dělám. Vím, že je to velice atraktivní téma v dnešní době. Dovolte, že přečtu 4 verše z listu Židům z 11. kapitoly od 24. po 27. verš. Mojžíš věřil, a proto, když dospěl, odepřel nazývat se synem faraonovy dcery. Raději chtěl snášet příkoří s božím lidem, než načas žít příjemně v hříchu. A Kristovo pohanění pokládal za větší bohatství, než všechny poklady Egypta, neboť upíral svou mysl k budoucí odplatě. Věřil a proto vyšel z Egypta a nedal se zastrašit královým hněvem. Zůstal pevný, jako by neviditelného viděl. Mojžíš zůstal pevný, jako kdyby neviditelného viděl. Řecké slovo kartereo, které český ekumenický překlad překládá jako zůstal pevný, znamená vytrvat, vydržet anebo zůstat silný. Bratři a sestry, když jsem nastoupil do služby, tak jsem vyhořel asi po 2 týdnech. A v té chvíli jsem začal přemýšlet nad tím, že asi budu potřebovat vytrvalost. V dnešní době jsou podle mě lidé více nestálí než kdykoliv předtím. Četl jsem nedávno jednu knihu, která mě velmi inspirovala, a ten autor té knihy v ní používá takové přirovnání. Mladý člověk se v dnešní době často rozhodne pro nějakou životní cestu a kráčí po ní, dokud vede zeleným údolím. Když však cesta začne stoupat, tak se lekne. Květů okolo něj stále ubývá, kamení přibývá, vzduch hřídne. Mnoho lidí potom napadne myšlenka, či se vlastně nevydali špatným směrem. A pokud se prstenem rozhodli zavázat k tomu jít s druhým člověkem, tak začnou přemýšlet, jestli je to ten správný společník na jejich cestě. A proto je takový člověk pokoušený se vrátit se do údolí a zkusit to znovu. Problémem je, že potom nikdy nevystoupí nahoru. Nikdy se nepodívá na svět z výšky a neuvidí to, co je na druhé straně. O Mojžíšovi je napsané, že Kristovo pohanění pokládal za větší bohatství než všechny poklady Egypta, neboť upíral svou mysl k budoucí odplatě. Myslím si, že to je něco, co se určitě nestalo najednou. Že to byl postupný proces, kdy Mojžíš žil každý den a začalo se to v něm lámat. Toto není to, kým jsem. Nechci žít v luxusu faraonovy rodiny. Moje místo je někde jinde. Bible nám o tom nepíše, ale já si myslím, že to byl postupný proces, ve kterém Bůh lámal jeho srdce pro evangelium, pro víru v Krista a pro svoji službu. A potom je zde napsané, že vyšel z Egypta a nedal se zastrašit královým hněvem. Pokud bychom se ale podívali do Exodu 2. kapitoly, tak bychom viděli, že Mojžíš se bál faraonova hněvu poté, co se zastal Hebreje a zabil Egypťana. Přesto o něm autor listu Židům píše, že zůstal pevný a vytrvalý. Myslím si, že strach je velkým faktorem v životě každého z nás. Lidé si myslí, že pan farář možná nemá strach, když vyjde za kazatelnu, ale z mé vlastní zkušenosti musím říct, že já to tak nemám. Každou hodinu náboženství, každé bohoslužby, každé zamyšlení, každou poradu mám strach. A přitom je v tom člověk pořád každý den. Já ale věřím, že stejně jako v Mojžíšově životě, tak i v našem životě může být Bůh stále větší a náš strach stále menší. A věřím, že to je také klíčem k vytrvalosti. Mojžíš zůstal pevný, jako kdyby neviditelného viděl. Nespoléhal se sám na sebe, nedíval se sám na sebe, ale díval se na Boha a upíral svoji víru k němu. Amen.